Přátelé, vítám vás u dnešního nového videa a dneska jsem se rozhodla pokusit moje kulinářské umění a rozhodla jsem se, že udělám buchtu do hrníčku, takže bych to dneska chtěla zkusit. Konečný výsledek by měl vypadat nějak takhle, tak doufám, že to tak bude vypadat a nebudu to muset splachovat do záchoda, jak většinu mých kulinářských výtvorů. Rozhodně mi můžete dolů do komentářů doporučit nějaký recept nebo klidně mi můžete doporučit, co bych mohla příště upít. Takže nebojte se a pište. A taky samozřejmě zanechte like a odběr. Zkontrolujte si, jestli ten odběr máte, protože YouTube poslední době celkem zlobí. A jde se do kuchyně. Už jsme tady. Jen bych se chtěla předem omluvit za nějaké technické nedokonalosti. Kuchyni máme hned u velkého okna, takže jsem celkem přesvícená, takže se omlouvám. OK, tady ten recept je udělaný ve polívkových lžicích. A samozřejmě, když to je buchta do hrníčku, tak musíme vzít nějaký hrníček, nějaký fešák. Vybrala jsem si můj hrníček s lamou. Do něho si každý ráno dělám čaj, tak teďka si do něho udělám buchtu. OK, připravíme si ingredience. Ingredience připravený, tak doufám, že to nějak nepodělám. Dokonce tu máme jahody na ozdobu. Máme vejce, cukr, moučka. A hned první přísadu jsem vysypala. Geniál, vážně jako úžasný. Půlka lžíce kypřícího prášku, to sice nevím, jak to přesně odměřit, ale že si to dělám nějak od voka. Já mimochodem olůvte můj zjev, jako jsem doma, tak co chcete. Mouku a kypříci prášek už máme v hrnku. Teďka nastupuje cukr, moučka, takže jde se na věc. Má se tam dávat 4 lžíce, ale jelikož my někdy sladíme čekankovým syrupem, tak nevím, jestli tohoto nebude na ní moc sladký. Ale dám tam ty 4 lžíce a uvidím. Dá jsem tam tak 3,5, protože prostě to mě připadá hrozně moc, protože prostě půlka té buchty by byl cukr. Ale pokračujeme dál. Teďka nastupuje kakao, takže jdeme na kakao. No, to kakao lítá úplně všude. Já tady se snažím něco urobit a jako koukám přitom z okna a tam prší, jako byl třeba leden a to je duben, takže reálně mám pocit, že jaro si asi vzalo volno, nebo já nevím, ale pěkně mě to štve. Kakao tam má být 2 lžíce, ale jelikož to všude lítá, tak stejně většina toho obsahu ty lžíce bude mimo ten hrníček. Jde se na vejce. Tady to vejce má takový divný výrůstek, vidíte to? Prostě to je vada ve skořápce, prostě. Hrbol na skořápce. OK. To vejce se zrodilo jen kvůli tomu, aby šlo do mý hnusný buchty v hrníčku. Už ví, jaký je jeho osud. Sosed. Jakože ty ingredience třeba zabraly tak 3/4 toho hrníčku, tak fakt nevím, kam mám dát ty příští ingredience. Asi jsem zvolila moc malý hrníček. Jdeme radši dál. Teď následují 3 lžíce mléka a jako já nevím, kam to mám dát, já jsem reálně v dilematu. Já jsem říkala, že toho cukru tam je prostě hodně. Teďka jdu na 3 lžíce oleje a všimněte si naší krásné nádobky na olej, prostě. Takový vintage. Jakože vůbec to nevypadá vádně, vypadá to jako rozpuštěný zvratky s kakaem. Teďka jdeme míchat, já mám pocit, že můj hrníček mi hodně teďka děkuje, že jsem ho takhle využila na ten krásný výtvor. Teďka to máme důkladně rozmíchat, aby v tom nezbyly žádné jakoby hrudky. Jsou v tom furt cucky, takže jdu na nějaký jiný míchací nástroj. A je to. Reálně se teďka cítím jak Paul Reich, ale bohužel nevařím jatrový knedlíčky a to všechno. Já vařím divnou buchtu do hrníčku. Haha. Tak to je možná lepší, co? Aby jsme viděli do obliče. Proč jsem to neudělala dřív? Konečná ochutnávka. Prostě je to dobrý. Co se divím.
ale prostě chutná to jako klasický čokoládový nebo kakaový těsto na muffiny. Těsto máme hotový, tak to už můžeme dát jenom do mikrovlnky. Reálně to těsto teďka vypadá jako nějaký nepovedený kakao. Prosím tě, hrnečku, přežij mi, ano. A máme to dát na 2 až 3 minuty. Takový to, když pustíte Aďu do kuchyně. Mezitím, když se buchta dělá, tak tady jde uklidit ten svinčík. Koupila jsem kytičky na ozdobu z uzedlýho papíru, tak možná je využiju. Pak tu máme ty slibované jahody. Pak tu máme šlehačku s zeleninovým tukem. Co? Asi je to zdravý. Jdu si nakrájet jahody. Jsem normálně nebezpečná. OK, 5 minut na chladnutí už uběhlo, takže jdem to vyklopit. Ty tady dole není dopečený, fuj. Já to nedopečený prostě uříznu. Tak, těžká operace. Vypadá to jako puding a taky podle toho se to třese, ale nevadí. Teď si budu hrát na pravýho kulináře. Si k tomu dám jahůdky. Já jsem je neměla rozřezávat na kostičky. Také to bude vypadat celkem špatně. No nic, ponaučení pro příště. OK. Teď je na řadě šlehačka. Kdyby to šlo. Kytička. Krása. Ještě by to chtělo lísteček, aby to bylo takový víc přírodní. Je. Yeah. Super. Já vám říkám, že jsem strašně šikovná. Musím říct, že to vypadá jako fakt jako dobře na to, že to jsem tam dělala já. A doufám, že to bude taky dobře chutnat. OK, lidičky, už jsem se pomalu začala odličovat, protože za chvilku mám trénink, takže ta buchta se celkem bodla jako taková sváča před tréninkem a musím říct, že na to, jak to bylo jednoduchý, to bylo fakt dobrý a musím říct, že jsem se celkem podcenila, jakože tohle by asi zvládl asi úplně každý. Rozhodně zanechte like a odběr a doufám, že jste si dnešní videjko užili a doufám, že jsem vám aspoň trošku udělala chutě a uvidíme se u příštího videjka. Zatím!